jsem za úkol vás rozcvičit za pomocí nějakého workoutového vybavení od kluku z Voklabu. Takže použijeme k tomu terabendy a dáme si jednu takovou základní rutinku na mobilizaci lopatek. Jediná věc, který jsem lepší než Jirka. Vidíme, ještě něco přijdeme. Půjdeme takovou rutinku ve dřepu a jako první cvik si dáme otevírání kyčlí takhle ve dřepu na čtyře. Opakování z pasivního do aktivního visu, to vypadá takto. Uchopíte hrazdu asi na šířku ramen, možná o něco víc na široko. Začínáte v pasivním visu, to znamená, že se úplně uvolním a odtud jenom aktivuju lopatky, zasunu ramena směrem dolů. To, co chlapi dělají, je útok na želvu a to je krucifix a oni se z toho snaží, z toho krucifixu, kluci hlavně utíkat, vědět, jak se z toho dostat, kdyby to někdo nasadil. Ta hlava, která leží na soupeři, nám brání v tom, aby jsme udělali kotol dozadu a to oni teď trénují. V tu chvíli, jak Jirka leží na Benovi, potřebuje položit hlavu na podlahu a vysunout si nohy dozadu, získat side control. Tak já doufám, že jsem chlapi trošku pobavil technikou, kterou jsme dnes zvolili. Když rolovali s Benem a chtěl ho slípnout, ta stabilita jeho pohyby naprosto přesný, jak u někoho, kdo je velice dobrý v BJJ. Já musím pochválit teda to vlastně tvoje jitsu, kde jsem myslel, že jsi vlastně třeba blue belt a mně připadá, že bys měl mít fialový pás v jitsu. Bylo to skvělý, děkuju moc. Já děkuji. Los. Já díky. Je rozvětší vedrot, jo, teda v tom kimonu hlavně. A by mě překvapil sílu na svoji váhu. Kolik vážíš teďka? 82. No, tak určitě to jsi silově jakoby to. Silový základ, jo, dobrý. Jak to vnímám já? Já jsem upřímně, asi vlastně to jsem jí to říkal Michael, jsem nečekal, že bude takhle skvělej ten, co budu opakovat, ten timing je super. Jsou některé věci, které jsem si jistý, kde jsem si myslel, že to bude fungovat a nefungovalo to na něm, na něj. A já mám radost, že je takovejhle. Člověk vždycky, když na něco kouká v té televizi, tak má pocit, jak je všechno jinak, jak všechno ví a takhle, ale až když zažije na život, tak reálně zjistí. Myslím si, že to, co jsme zjistili vlastně s Michaelem, tak je super. To je nejlepší bojovník, co máme. Ten borci hlavně, vole, jsem taky o pár kilo těžší. Ale vůbec, to nemá žádný vliv. Nemá. Na ty techniky konkrétně, co se dělali, tak by to nemělo mít vliv. No, práce z close guardu a vlastně z těch úchopů, je to trošku něco jinačího, protože se musím přizpůsobit zase to, že mě člověk nedrží za rameno, jo, nebo za nějaký sval prostě nebo něco, protože tam stačí fakt jenom se lehkej pohyb a vytrhneš se a tady fakt držíš to kimono, ze kterého se prostě jen tak nevyškubneš. Jo. Furt prostě jsem nohama na zemi a furt to musím porovnávat prostě s tím, jaký to je s tím zápasem v kleci, víš, aby to bylo prostě to a dělat prostě věci, které jsou funkční, jak mimo klec, tak hlavně v kleci, no. Takže je to všechno na správné cestě a ve správných rukou. Máme radost. Děkujeme. Něco tady ožírá. Já myslím, že ty lesní jahody tady občas rostou. No, tak tady vždycky tady ožírá a pak, jakmile otevřu, vidím je, tak pomaličku uteče, tyhle. Ale už začíná být jako, už tak nebojí. Že víš, že vyleze ven a stojí, ještě se podívá, je v klidu a nezdrhá, nechytá paniku. Ještě nevíš, že jí sníš nakonec. Ještě úplně bez toho, úplně jsem snil, tyhle, že tady budu mít takový plácek, trénovat si, tyhle, a wow, boom. Vizualizace.
Tak jo, teď dáme nějaký lehčí trénink tady u mě a projedeme si nějaký základní prostě pohyby, reakce a na závěr tady máme slíbenou ještě nějaký protažení rozcvičku, takže jdeme na to. Půjdeme vlastně tenhle ten pohyb od sebe k sobě, od sebe k sobě. Udržovat stejnou vzdálenost, což znamená tu vzdálenost, kde se cítíš v bezpečné zóně. Udělat nějaký výpad tak přesně, že to zaregistruješ a můžeš na to zareagovat. Tady u tohohle toho hop je prostě třeba hop, a když už jedeme třeba na tělo jako na zemi dobíjení, postoji můžeme jet věci na krátkou vzdálenost, lokty, kolena, nějaký porazy, pohybovat se blízko toho pytle, furt se pohybuješ kolem něj, lokty můžeš jet ze stran, ze spodu, ze zhora, jednu pětku, tam 2,5 a 2,5, takže 2,5 minuty pojedeme. Jdem málo, jdem 5,5. 5,5, jo? Fakt? Jak chceš? Tak jo, tak tři. Jak jsem to říkal, teďka ty slova a potom za minutu nevím, jak to je. Deset. Co jdeme ještě, nebo? OK, takže ještě protažení na závěr, jenom pár cviků, ať se trochu chlapi protáhnou. Zaklonit hlavu a zcvaknout lopatky maximálně k sobě. Jo, vysunout hrudník nahoru do nebes přímo. Tak musím říct, že je všestranný a nějaký základy tam určitě jsou. V tom jitsu byl bezesporu lepší než teďkom, ale jde vidět, že prostě nějaký základy tam jsou a oni ty principy vlastně toho pohybu jsou ve všech těch pohybový ve všech těch úpolech jako podobný a akorát je stačí vztáhnout prostě na jinačí disciplínu, jo. A teďkom jsme jeli vlastně ten postoj a já jsem tě teda neviděl úplně, jak jsi zděl to dobíjení na ten pytel v tom čase a ten vršek, ale myslím si, že v pohodě, myslím si, že dobrý, i protažení super, takže mně se to líbilo. Já mám rád, že jsem to mohl vyzkoušet, mám rád, že můj první takový zážitek je zrovna s tím nejlepší z nejlepších a určitě se na to ještě podívám. Nechci být lama, když se něco takového zkouším a to, chci se tomu asi věnovat trošičku víc. Bojí sporty celkově, takže tohle to si moc rád doučím. Jo, že celkově ty tréninky byly jako i ráno, to bylo taky lehčí a teďkom prostě jsme to koncipovali. To byl strašně, strašně krásný pocit byl, když jsme jeli takový to, jenom jak jsme měli cítit, vyloženě jenom tancovat tady. Aha. A já jsem viděl jakoby Jirku to soustředění a celý ten jeho pohyb byl neuvěřitelný a za ním ten les, to si budu pamatovat do konce života, tenhle ten, fakt jako bez zahrace, to bylo strašné.